Ona ladí, ale tak jako většinou, jako tady už přestává, jo? Třeba, tady když se rozvíjí tady toho pravce, jak jsou ty dvě tečky, tak asi víte, že to má být jako oktáva, takže jo. To je odpověď na otázku, proč na ní nehraju. Ale jinak je suprová, takže asi se to vymění třeba a možná to bude dobrý. Ale tady ta písnička, tam se nevydávám jako tak za tady ten pražec, takže to je ideální. A možná to bude nějak do toho, takže kdyby se vám zdalo, že to třeba je falešný, tak... Proč se to dozvídám až teď? Ale to je jenom s touhle kytarou, to tam, jestli to bylo falešný, tam ty tak to je dobrý. Mám odem domů. Takže doufám, že to a už jsem to hrál dneska na zkoušce, no, na to. Jo? Na tuhle? Jo? Určitě. A nevšim si s ničeho? Ne. No, tak to je. Tak to je dobrý, to bude dobrý. Tak jo, takže hledající byl. Děkujeme Matěnovi. Jo, už tam nic nemá. Už tam... Vlastně Matěn Moravec!